Kompletně zrekonstruované prostory s novým a moderním vybavením. Lékařský tým, který se stará už o stovky pacientů. To je nově vzniklá ordinace praktického lékařství v Topolové ulici v Mostě. Vznikla i díky finanční podpoře a dotačnímu programu na podporu zdravotních služeb města Mostu. Jsme otevřeni od 1.10.2023. Dosud jsme přijali přibližně 600 nových pacientů, to znamená každý den, pracovní den pracujeme na vstupních prohlídkách a celkový limit vidíme kolem 2000 pacientů celkem. To znamená, že ještě máme kapacitu na přijetí přibližně 1400 nových pacientů. V ordinaci se střídají tři lékaři, kteří do Mostu dojíždějí. Zakládají si na moderním přístupu k pacientům i s využíváním informačních technologií. Pro představu to znamená, že komunikace s ordinací před případnou návštěvou lékaře probíhá pro přehlednost a efektivitu převážně elektronicky. Více i k registraci najdete na webu ordinace doktormost.cz. Most má dva různé programy, kterými chce podpořit vznik nových ordinací ve městě. Mladých lékařů je všeobecně nedostatek v celé republice a nepříznivá situace se má dle odborných odhadů do budoucna zhoršovat. Dotační programy pro lékaře jsou velmi úspěšní. Město Most v loňském roce spustilo dva programy pro lékaře. Tím prvním je program, který cílí na rezidenční místa, to znamená, máme možnost podpořit lékaře, kteří nám zaškolují, budoucí lékaře anebo rezidenty samotné. A pak je to dotační program, ve kterém mohou čerpat lékaři až 2 miliony korun, a to na vlastně zřízení ordinace. Právě dotace pomohla v rozhodování lékaře Martina Šimši. Přimělo mě k tomu to, že už nějakou dobu děláme ve vedlejší ordinaci, také v Mostě, pracovní lékařství pro velké zaměstnavatele mostecké, a ze strany občanů, ze strany pacientů jsme slyšeli četné dotazy, zda by se k nám mohli zaregistrovat jakožto k praktickému lékaři. To ale možné nebylo. A tak padlo rozhodnutí otevřít si novou ordinaci. Minulý rok se objevila velká pobídka ze strany města Most. To byla možnost požádat o dotaci, protože založit takovou ordinaci, tam se pohybujeme nákladově v řádech milionů. A my jsme o tuto dotaci požádali, zástupci města Most se chovali velice vstřícně, velmi nám s tím pomohli a nám se tu dotaci podařilo opravdu velmi rychle získat, což nám pomohlo a vlastně byl to takový hybný moment toho, že jsme opravdu tu ordinaci založili, protože jsme byli schopni i to finančně zvládnout. Projekt Martina Šimši byl podpořen částkou 1 milion korun. Radní letos v lednu doporučili zastupitelům schválit také dotaci 2 miliony korun pro lékařku Andreu Polanskou na vznik nové pediatrické ordinace ve zdravotním středisku v ulici Zdeňka Fibicha v Mostě. Z těchto finančních prostředků si mohou platit mzdové prostředky, které fungují vlastně v dané ordinaci, mohou si platit pronájem, mohou si platit energie spojené s tím pronájem a samozřejmě si z těchto 2 milionů můžou i odborně dovybavit svoji ordinaci. V loni byly podpořeny také dvě žádosti v darovací programu pro rezidenty. Rezidenti se zavazují po dokončení rezidentury vykonávat lékařskou praxi v Mostě.